Balkáně? Je tam člověk! Já to vím. Mrtvola ve studni. Musíme ho vytáhnout a studnu vyčistit. A jasné rozkazy. Vytáhneme přítel. To nesmíte. Říká kdo? Říká OSN, zakázali ti to. Nepřijímám jejich rozkazy. Máte lano? Lano, jako... Pro humanitární pracovníky. Chcete pro vás? Jo. Vím, kde ho seženete. To bude zase další. Pro vás. Je perfektní. Na jeho jednom konci je pes. Perfektní den. V sobotu ve 20:15 na Joj Cinema.